vítejte u 34. dílu návratu do české minulosti, dnes s názvem Československá armáda 1918 až 1938. Československá armáda tvořila hlavní část ozbrojených složek Československa. Prvně se tvořila jen z dobrovolnických celků, později se k ním přidávaly jednotky československých legií z Itálie a z Francie. Hned v počátcích musela bojovat s německými separatisty o pohraničí, nakonec se jim povedlo všechna území udržet, ale také bojovala o Těšínsko s Polskem z takzvané sedmidenní válce v roce 1919, ale nejtěžší boje byly na Slovensku a na Podkarpatské Rusy s Maďarskem, kde situace po vzniku Maďarské republiky byla naprosto jiná a Maďaři dokonce zabrali většinu území Slovenska. Až po přesunu posil generála Josefa Schneidárka v bitvě o Zvolen se podařilo za Maďary konečně zastavit a vrátit všechno území. V roce 1902 byla reorganizována Československá armáda a při tomto vzniklo 12 pěších divizí, 2 horské brigády a 3 jízdní brigády a celkový počet mužů byl 150 tisíc. Základní zbraní vojáka byla tehdy puška ZOR 24. Do výzbroje byl také přidán kulomet ZOR 24, těžký, a lehký kulomet ZOR 26. Část kanonů také tady zůstala po rakousko-uherské armádě, například 7,5 cm horský kanon vzor 15 nebo 10 cm horská houfnice vzor 16. Začaly se zavádět také dělostřelecké tahače a do naší výzbroje armády patřilo také obrněný automobil vzor 23, obrněný automobil vzor 24 a vzor 30. A také obrněné vlaky a drezína. Též taky došlo k nákupu francouzských tanků FT-17 Renault a po Rakousku-Uhersku nám také zbyly některé letouny, například Hansen Brandenburg, ale ty byly bohužel zastaralé, čili se nedaly vlastně ani použít na boj. Na počátku 20. let byly také uzavřeny smlouvy s Francií proti Německu a s Rumunskem a Jugoslávií proti Maďarsku, takzvaná Malá dohoda. Prvním československým náčelníkem hlavního štábu se stal generál Jan Syrový. V roce 1934 bylo rozhodnuto o zrychlení modernizace a dovyzbrojování armády. Do čela armády byl také přidělen, jmenován generál Ludvík Krejčí. Také byl zkonstruován kulomet vzor 37, také to byl těžký kulomet. A dělostřelcům a pěchotě pěchota a dělostřelectvo byly vyzbrojeny novými houfnicemi a kanony, například 3,7 cm protitankovým kanonem vzor 37. Značný nárůst byl také u dělostřeleckých tahačů, nákladních a osobních automobilů, například Tatra 85. Československá armáda byla také postupně vybavena tančíky ZOR 33, poté tanky LT-34 a tanky LT-35 a připravoval se také tank LT-38, ale ten byl bohužel vyzbrojen až po okupaci, teda ten byl bohužel ty přebíral poté až po okupaci německá armáda. Modernizovalo se také letectvo, a to by tam měly být nové stíhačky Avia B534 a Letov Eš-328. A ve francouzské licenci se také vyrábělo Aero MB200 a mělo se začít také ve sovětské licenci vyrábět Tupolev SB2. Připravovala se výroba nových stíhaček, a to Avia B-35 a Avia B-135.
V roce 1935 také byla uzavřena spojenecká smlouva se Sovětským svazem a reorganizace Československé armády byla ukončena v roce 1938. V tomto roce se skládala už ze 7 velitelských sborů, 17 pěších divizí a 4 rychlých divizí a početní stav naší armády bylo 200 000 mužů, s tím, že v případě všeobecné mobilizace bylo možno povolat 972 747 mužů. V květnu 1938 byla vyhlášena částečná mobilizace a v září, 23. září 1938 všeobecná mobilizace z důvodu zhoršující se stavu s Němci. Toto by bylo z tohoto dílu všechno. A za týden nashledanou u dílu o mobilizaci.